Takže čau lidi, tady Pařmen a dneska vám ukážu takový krátký video, jak používat Yo-Yo Blade. To je tady ta čára. Je to nedávno, co jsem vám ukázal video, že jsem ho získal, tady tu čáru. Že jsem ji získal. A na konci jsem to sekal špatně, to velký ovoce. A já vám to nyní ukážu. Tak sledujte. Takhle se doseká. Ovšem, teď jsme dali jenom 61. Ale teď mezi tím, to jsem už nenahrál, jsem dal 80. Takže takhle vidíte, že se to má používat. Takhle prostě to seká. Takhle to prostě bude sekat to ovoce. Prostě. Velký. A já počkej, já můžu vyzkoušet. Jestli to funguje i na ten, na klasik. Zkusím, jestli funguje klasik. A ono stačí jenom na ty ovoce klikat. Ani nemusím sekat. To je hustý. Tak to je fakt luxusní, ale. Tyjo. A je tady. Sakra, teď se mi to nepovedlo. Ale funguje to dobře. Ale to jsem chtěl jenom vyzkoušet. Jenom vám to ukázat, takže já to ukončím. Počkejte. Jo, tady. Tak. Takhle funguje Yo-Yo Blade.